Dobrý den, jmenuji se Radim Ouředník, realitním makléřem jsem 20. rokem a dnes bych vám rád představil rodinný dům v Popůvkách u Brna na ulici s krásným názvem Pod Vinohrady. Pojďme se podívat. Samostatně stojící rodinný dům na pozemku o výměře přes 650 metrů čtverečních nabízí možnost vícegeneračního bydlení či kombinaci bydlení s podnikáním. Pohodu dotváří zahrada s hezkým výhledem do okolí. V patře domu nalezneme prostornou komoru, velkou ložnici, samostatnou toaletu, dále koupelnu s umyvadlem, bidetem a vanou. Obývací pokoj je propojen průchodem do kuchyně, ve které je i jídelna s barovým pultem. V podkroví domu jsou tři dostatečně velké pokoje se samostatnými vstupy a dále půdní prostor využívaný ke skladování, ve kterém je provedena příprava na výstavbu obývacího pokoje s kuchyňským koutem. V přízemí domu je pokoj s letní kuchyní a ložnice. Potom také sklepy, dílna a garáž. Dnes nabízené nemovité věci jsou doposud plně obývány a průběžně udržovány a k nastěhování jsou po předešlé domluvě s majiteli kdykoliv.